Dobrý den. Dnes máme tu čest povídat si s moderátorskou dvojicí Leškem a Alinem. Já jsem ředitel Pavel a stojíme za organizací letošního Big Beatového festivalu Mezi stromy. Ahoj! Punk's Not Dead, vole. Nejdříve vám povíme, co letos můžete na festivalu očekávat. Jaké kapely přijítáme. Tento rok jsme opravdu nadšení z našeho line-upu, podařilo se nám zajistit několik skvělých kapel. Hlavními hvězdami budou ostatně jako vždy agropunkeři, zahrádkáři z Kopřivnice. Punková formace Hobitinoha z New Jersey. A pokračovat bude kapela ze sklepa jednoho opavského sídlišního paneláku s názvem Rotující keduben, kteří zahrají svůj perfektní Kellerwood beat. Účast přislíbili budoucí hvězdy rockového nebe Ballistic. A na závěr z vás dostanou to nejlepší a nadšení ve vrcholí hudebním ohňostrojní kapely Unoma z Příborského gymnázia. Samozřejmostí je profesionální stage od Kelly Production. A profizvuk od Honzy Kříska, který zvučil i Orlík a Karla Gota, když hráli spolu. No nezní to skvěle? A chystáme i překvapení. Vystoupí také finalistky poslední Copperstar a nové závišické hudební naděje. Bude to opravdu nezapomenutelný sobotní večer a lidé se kromě hudby mohou těšit na hudební festival protchnutý chuťovými orgiemi. Budeme mlsat guláš, oplachovat ho pivem A limem? a později přitáhneme ještě o něco tvrdší kousky. To vše za vstupné, Které si můžete dovolit. Akce se koná bez ohledu na počasí, takže když půjde do tuhého Krupovití. déšť. nebo dokonce sněhová bouře, Tak nás prostě najdete v sále pohostinství u Kremlu. chystáme dokonce i chillout zónu pro odpočinek v naší hospodě. Je to skvělý mix, zde je naše poselství. Chceme, aby naši návštěvníci prožili večer plný skvělé hudby. Pozitivní energie. A přátelské atmosféry. Doufáme, že festival spojí lidi, kteří milují rockovou hudbu a poskytne jim prostor k tomu, aby si užili ten fascinující večer společně, jako jsem říkal, Punk's Not Dead. Festival se koná 25. května na našem krásném festivalovém pozemku Mezi stromy v Závišicích. Vstupenky budou k dispozici v místě konání festivalu. Těšíme se, že vás uvidíme mezi stromy a že si u nás dobře zapaříte i zatančíte. Lesu a zvláště mezi stromy 3krát nazdar. Zdar, zdar, zdar!